Takže nazdar lidi, vítám vás u prvního videa ze hry Roberibu. A dobrá, já to hraju trošku dopředu, doufám, že vám to nevadí a ukážu vám, jak vypadá jakoby finále prostě. A jdem na to teda. Tam ten týpek nás bude pronásledovat, hele. No. Ten za námi bude chodit, ten divný chlap. Divný týpek. Ne úplně postižený ten týpek. A to myslím vážně, ale mě chytl. Je. Teď jde sem. Jo. Nikdo nic netušit. Nikdo nic netušit. Já vím. Levion. Chcete něco vidět? Armáda a seniora. Jak vidíte, vyhrál jsem. Completed. Ale já jsem tady. Ale já vám ukážu teďka příběh. Boom. Něco pomyslel si, že když mu budeme krást věci, tak teda nás to je jedno, nezabije prostě. Reklama. Nevadí. Nevadí. Tak. Tichu. Nikdo nic netušit. Nikdo nic netušit. Tam jde. Sem. Lidio. Počkat, není tam. Ale není tam, protože... Aha, tak tam je. Je tam, promiňte, no. Stává se. Ahoj. Mé jméno je Bob. A chci vás okrást. Ano, šel jsem. Levion. Boom. Boom. Děláme toto. Klidně nasrat. Reklama.
O seniora baby. Počkat. Čorka business. Takový trapák. Jestli chcete, aby jsem natočil Robbery Bob 2, napište do komentářů. Rád to pro vás natočím, udělám pro vás cokoliv, nějakou dobrou hru mi hlavně řekněte. Kluci, ženu, brýle, beru brýle. Dočkáme si, než už půjde pryč. Berem brýle, berem brýle. Ale co uděláme? Prank. Dobře. Čorka business. Dobře. Ano, tak jsem to mohl trošku osnadnit. Dobrý, no. Dělej. A ahoj. Co já jsem sekl? Nevadí. Tak jo, pro dnešní díl by to mohlo být všechno. Tak, čau.